což je hodně těžká část, protože otočit se s těma 250 kg v ruce není úplně jednoduchý. Já točkování a jdeme do Otevřu, jdeme do Otevřu, Pepa Peška. Pepa je taky zucelé, Pepa to dokáže. Takový chlap, jak hora se k tomu ani jinak dostali nemůže, Dominika Jirka. Vypadá to, že Jirka Dejma bude mít 40 metrů, to 40 metrů, možná po 30. To je to vaše, to se mi odrazuje. Jirka Dejma, nemusí mít ani hodinky, myslím si, že suverénně za 3. Má taky zané svaly, pojďme na to. A má část ještě, prosíme, pojďme Denis, Denis Šindel. Přátelé, ale netleskáme, pojďme, pomůžeme Denisovi. A rozdíky, všichni. Ještě má pár vteřin. Denisi, paráda, děkujem. Pojďme, on zapnává celé ještě v roku. Všichni, všichni, pojďme. Thank you.
Pavlo Benander otáčí pneumatiku 420 kg vážící. Co nejkratší časové úseku musí tu pneumatiku otočit 6x. Tady je vidět, že v téhle disciplíně je naprosto kovaný. Jojo, jak jsem říkal, každému sedí nějaká jiná disciplína a tady je vidět, že opravdu David Benander tuhle disciplínu má rád a tady se s ním velmi dobře. Naprosto suverénně se potýká tady s tím zimovým drobečkem, tím zimovým mandíkem. Volej, nejco pro to, poslouchejte kulové. 440 kg, já není pro takové borce. Myslím, že 4 máme na sebe. Svátě odejda. Všem jsem si ho škodkal.
jak Slováci dokáže. Přátelé, Sláďa Obejda, po něm bude následovat Jirka Janda. Sláďa Obejda ve své poslední disciplíně. Sláďo, blíží se konec, jde do toho všechno. Chceme vidět kolik, pět, deset opakování. Kolik se nás stínou? Hladku nastaví Sláďa. Přátelé, Sláďa Obejda ve Šternberku předvádí svou poslední disciplínu. Krabli. A které se s tím naprosto pokrále. Pojďme, pokoříme Sláďu. Kluci taky, hezeme se. Pojď, pojď! Sláďa Obejda. 60 kg v jedné ruce, mu nedělá vůbec žádný problém. Uvidíme, kolik opakování zvládne. Lesku je kabáti, asi má výborný styl, nervy na ten styl. Pojde to, Sláďo. A my pojďme tleskat na Bladě. Děkujem, hodně modlej. Minutu 60 kg. Dobrý den, vážení přátelé, ve Štětecku, ve své poslední disciplíně. Je to hojba. Je jo, to chce potrém, dále. Pojď, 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 pojď. Ještě jedno, ještě dále. Zvedání 60 kilové jednoručky Davy Oberlander. Oho, kolikrát počítali jste to? 60! Se svou 60 kilovou kolenkou. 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 A to se pokusil překonat dosávat rekord.